No, ano. Říkáš, že to bylo 17. Moc se mi to líbilo. Jo. Koukal jsem, no, koukal, já jsem neměl zač moc času, asi jako bych jsem moc koukal. Koukal jsem to voloupání, to vnitřku, samozřejmě, že je to přehnaný, že ta mašina asi nebyla takhle vojetná. V té pomovnice a tak, ale to je jedno, to je tam bude část, ale je to moc hezký udělaný. Tak jsme to fakt udělali. Těším se, ale dobře, že jsme to nechtěli. No, že jsme si vykašlali na to, že to nebude. Can you help yourself, David? Yeah. Hi, guys. Good to see you. Šikovný kluci. A teď ještě musím... Takhle nějak by to mělo vypadat. No, může být, jo. Jo? Jo. Já jsem si všiml, no, že on je jakoby dokonce trošku vybarvený, tak jak to vybarvený nebo. Takže... No, tam se ty řízne a... Ty podpisy jsou celkem jasný, když udělám nějaký žebra do mě, ty vyleptáme, jo. Můžu bych udělat jako stejí na křídle. Jak stojí na křídle? Jo. To nevadí. Jo. Jako letí. Jak letí? Jo, na křídle. Letadlo. To asi nebude poznat. No, něco jako takové. No. Bude mi něco, to už je potom zase na pánkovi. Aby to pěkně přehodil k nějakému, co se budou dělat. Já je mám zpracovaný. Tak to bude takhle jako na podvozku, jo? I to, takovou tu tabulku s výrobním číslem, dokonce mám detailní fotky, ve které je... Takže může být takhle? Jo. I třeba, který písmenka jsou tam jakoby posunutý, jo, jak oni vytvořili. Takže to je jakoby přesný, jsem to tam zrekonstruoval, že nějaká číslice je maličko níž a to. Tak to potom ho uděláme odtisk a asi by to tam chtělo. Ten nápis Heaven can wait byl černý, s červenou nemová. Tak my možná, buď to bychom udělali teda červenou, černo-červený tisk, anebo by se třeba jedno stříklo přes masku, třeba ta černá a ta červená by se tam na ní dolepila. A má mít teda Eduard logo, no? Jo. No, může být. Jo? A na křídě můžeme napsat jako jméno website. To bude stejné. Jméno website a ten... Dobře, tak co ty myslíš, že bude? Já jsem tam přemyslel nějakého pouštěho tábora. Co jako? A nebo to jméno toho website můžeme dát sem? Ne, myslím, že jako to bude jako společný Eduard a website. Dobře, OK. No. Je fakt moc pěkná. Já jsem dostal kousek 410. Já jsem chtěl malinký kousíček. No, ME410. Yes, I will try. Můžete udělat tady jako malinké ručičky, jak na trofii?
Jasně, já jsem si to neuvědomil. Takhle třeba? No, jo. Říká, když se dělají tyhle sny pro hudně, takže vlastně je to tak, že to najdě měl být nějaký. Já se pak ještě dohodnu s Honzou a pak třeba doma v klidu udělám to ještě jednou. Já bych potřeboval mít třeba, bych si prohlídnul nějaký trofeje. Já jsem trofej nikdy nemaloval. Ale to je krásné to do. When something, some shape is difficult, they come to you. This is your key, for example, the perforation for barrels. So, and on the other hand, he said, takže tady byste taky třeba použili. Tady na to, No, ale to jo. A víte, co je já. No, takže se tomu dá zabránit. Tak, a teď on to jméno. No, tak to může být jako DSV01. Jako na letadlo. Jak teda? D? D jako David? Jo, jo. S? V? V, dvojitý V? Ne, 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 jako Viktor. Jasně. 01. 01, jo? Jo. Martin said the four mix, they sent everything for consultation. Because they should do like this. No.